Čau lidi, nic nevidíte, nemám tady ruce, nic, prostě jsem ve tmě. A nic nevidíte. Takže jdeme to trošku. Vidíte? Tady je světlo, ale když jdeme vedle, je tu tma. Trošku. No, trošku. Trošku. Ale kdyby lidi, tady je Adam. Zbylo, kde mám to heslo na Skype? Kde mám to heslo na Skype? A teď, jak budeme hrát Minecraft, tak s tím budeme, Tak budeme jíst tak s kukařici. ním budeme Kukuřici. volat. Co s tím? S kamarádem mě. Aha, v prdeli. Víš, proč jsem v prdeli? Nemáš to dole někde? Já vím, já mám nakreslený někde heslo. Já vím. A jestli ti to nezapadlo někam dolů, pravže? Nebo sem. Jo, sem mi to zapadlo. Nekoukejte na mé heslo, jako aha, tak já už ho nepotřebuji. Mousepad. Pořádně to natáčí. No. Prdele! Ty vole. No a je to v prdeli, že jo? Co? Když mě pořád někdo volá. Tak mu to vem. Ty vole! Budeme sponzorovat server. Kdo pořád? Ups. Tobias má Skype! Takže budeme volat se spolužákem. Tobě jsem a ještě Ruby zavolej. Hej, to nechci vzít. Vem to. Ne? Budeme natáčet. Jakub. Budeme natáčet. Proč? Ale já. Tobě asi? No, Pozdrav do videa. čau. Já mám rybu, víš. Já vím, no. Co hraješ? Co asi? Hraješ Minecraft? Ne. Teď chci se tady připojit. No, tady máte moje jméno. Aby nikdo za mě nehrál. Co? Už se zabíjám. Ježiš, to... Udělej to ještě, jak to děláš? Co? No, jak mluvíš? Jak asi? Normálně. Hello. Ty o tom nevíš? Tobě asi to si udělal něco se Skypem? Jo. A já? Já chci taky mluvit jako čipná. A já jsem šel program. Co? A to potřebuješ ale program. Program. Taky asi. Jo. Je. Tak ho napiš na Skype, to si musím stáhnout na ulož to. Na už to ne. Na tom internetový mě to je prostě. Já ti Pakla. Ježišmarja. Šipmánku. Ty vole. To by asi. No.
Ježíš, jak to děláš? No podle toho programu. Co? Tady to máš. Internetovou stránku. To je hustý. Klikni na to. Vím. No. je to dobrý. Ježíš, promluv. Objasy. No. Mluv. Na. Ty máš TeamSpeak. Cože? Ty máš stáhnutý TeamSpeak. Mám trojku. A už si dvojku. Klikni na to. Proč čáš? Protože když ty mluvíš, tak to je. Proč se ptáš, tak to už vždycky udělá dvakrát. No, protože Nenastavil si to. tam program, který se jmenuje klon. Jo, on si to tam nastavil, chápeš? Nebo můžu vidět, jaký je jako alien. Jako, mimo jsem však teda, Mimo jsem šťan. Dělej. Jo. Jak se to dělá? Co tady musíš zmáčknout? Co? Ty už si dáš na stránce. Jo. Dej to, dej to. Ne, počkej. To Windows. To pod tím, to download. Myslím. Možná. Tohle. Jo, ale to download, no. To je. Bože, už si to stání. Musíš si udělat pařit. Vůbec nikomu nevolá. Survival game, see you. Když jsem toho čipmanka. To je hustý. A řekni kurva. To by asi. No. A co když jsem si to už stáhnul? Máš tam takovou rybičku. No. Tak na to klikni. Zase ti tohle. Není to něco z tohohle? Zkus to něco z tam toho. Třeba ten počítač je tam ten. Tady. Ne. Jo, tohle. Clownfish for... No, tak to je tohle. Zkus si to stáhnout tady. Takhle. Ještě jednou. No. Dík mě na tu rybu nejde kliknout. Dá. Ještě jednou to zkus. A on se ti tam měl něco objevit. Zkus si to stáhnout ještě jednou, tohleto. 2 sekund. Zbývá 0 sekund. Zastav to. My zavoláme za chvíli.